Drazí občané, všechno je naprosto v pořádku. Jedná se o morální dar. A já, jako ministr, tedy ex-ministr, vlastně momentálně nezávislý pozorovatel s rekreačním přesahem, bych chtěl jen říct, že všechno proběhlo podle zákona. A pokud někdo tvrdí opak, tak no, ať se podívá na tu krásnou duhu támhle vzadu. Vidíte ji? Ne? Škoda. Hele, pokud je dar z lásky, tak je to daňově v pořádku. Tohle není žádná Panama, to je Česko srdcem. A pokud to někomu smrdí, tak ať si otevře okýnko. Z právního hlediska tomu říkáme čistá romantika s přesahem do trestního práva. Já jsem tam vůbec nebyl. Já o tom nic nevím. Já byl v Lázních. Fakt. Hele, tamhle letí čáp. Vidíte ho? Vidíte? Ne? No, třeba přiletí později. Každopádně to, že jsem měl na sobě župan a podepisoval nějaký dokument, ještě neznamená, že jsem o něčem věděl.